cause all I want is you. Is you. Všichni a já vás hrozně moc vítám u dnešního videa. Dnešní video bude úplně první tohohle druhu na tomhle mém kanále, ale myslím si, že mě bude hodně bavit, takže pokud bude bavit i vás, tak budu moc ráda, když mi dáte vidět, jestli byste chtěli ještě jeden díl. Každopádně, ať to moc neprodlužu, dnešní video bude zkouším Pinterestové outfity, aka moje oblíbené Pinterestové outfity. Ještě úplně nevím, jak to přesně pojmenuju. Každopádně, tady tenhle ten koncept jsem viděla hodně hlavně na TikToku a líbilo se mi to hnedka z několika důvodů. První důvod je úplně jasný, já miluju módu a miluju Pinterest a hledám tam inspiraci úplně na všechno a na módu snad úplně nejvíc. A druhý důvod je ten, že se mi vlastně líbilo to, že většina videí, které jsem viděla, byly ve smyslu zkouším své oblíbené Pinterestové outfity na size, insert size. A protože většina holek na Pinterestu jsou o dost menší a o dost hubenější než já, tak jsem si říkala, že by mohlo být zajímavý vyzkoušet mé oblíbené outfity na mě. Já mám velikost 38, většinou někdy větší, málo kdy menší a říkala jsem si, že by to mohlo být zajímavý, takže doufám, že vás bude video bavit. Já jsem se našla několik outfitů, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě nemám všechno to oblečení, který mají ty holky, tak jsem si říkala, že spíš asi to udělám ve smyslu takový jako inspirace, že mám třeba většinou 2 až 3 outfity, které vypadají dost podobně, ale každý jsou trochu jiný a já si z nich vezmu nějaký jako kombo, který přinesu do toho svého outfitu. Myslím si, že to pochopíte během tohohle videa, takže to nebude úplně od hlavy a špatně skopírovaný, což si myslím, že je dobrý, protože já sama to úplně nemám ráda a já sama fakt jakoby inspiraci beru jako inspiraci a ne jako něco, co skopíruju. Takže doufám, že vám to nebude vadit, bude to trošku jiný, ale myslím si, že možná o to zajímavější. Já si teďka půjdu nějak dát dohromady ty kousky toho oblečení a postupně vám potom ukážu své outfity. Nevím, jak moc to bude vidět, protože mám docela debilní postel a pokoj a tak, abych tam mohla nastavit ten foťák. Každopádně, já jsem se teďka tady takhle na postel vyházela několik kousků oblečení, kterým přišlo, že by se na ty outfity jako hodily a teďka je budu spárovat do jednotlivých outfitů podle těch outfitů, takže let's do this. Takže jako první tady máme tyhle ty 3 outfity a ty jsem dala do jedné skupiny, protože mi prostě logicky a úplně jednoduše přišly hrozně moc podobný, takže jsem si říkala, že to dám tak nějak do jedné skupiny a teď jsem si tady zavřela a já jsem si na to tady někam házela až úplně na spod ty věci, yes. Takže já si myslím, že určitě jako staple tady bude tato kožená košile, tady tenhle ten kožený blazer, který podle mě máme teďka na Pinterestu úplně všichni. A k tomu jsem se tady vzala tuto černou mikču, protože i když na jedné fotce má ta slečna béžovou, na jedné fotce jí má černou, tak já žádnou béžovou nemám, i když možná s tou béžovou se mi to líbí víc, ale nemám jí, takže použijeme tu černou. I když jenom na jednom z těch 3 obrázků má ten kožený blazer a vlastně ten na tom druhém má normálně plátěné šortky a na tom jenom mám dokonce nějaký džíny, tak já jsem si vzala tyhle kožený šortky, protože jsem si říkala, že ten point toho outfitu pro mě je to, aby se to prostě jako matchovalo. Takže si k tomu vezmu to. A boty mám vzadu, ty vám ukážu až v celém tom outfitu, protože ty vlastně mám podle mě úplně stejný, nebo ne, mám trošku jiný, jako má ta slečna tady, každopádně má jenom jinou barvu, jinak je to stejný styl boty. Další outfit máme tady tenhle ten s těma hnědýma leather pants, který mám tady a myslím si, že tady ten outfit napodobím hodně, protože je dost jednoduchý. A jsou teda tady tyhle ty leather pants a tady tenhle ten můj DIY crop top, takže tohoto bude outfit číslo 2. Outfit číslo 3 je můj oblíbený a to je vlastně tahleta pletená svetrová vesta ve spojení s dlouhou košilí, nebo spíš takovýma košilovýma šatama. Upřímně tady toho outfitu se trošku bojím, protože já jsem si mojí košili, která si myslím, že je trochu delší, zničila v Egyptě, je teďka úplně béžová a ne bílá. A mám tady tuhletu a trošku se bojím toho, že bude moc krátká, ale při nejhorším by jsem si potom vzala nějaký šortky, ale snad to bude OK. Dále tady máme moji milovanou style icon Hailey Bieber a u ní jsem si vybrala tenhle ten basic outfit a to jsou vlastně džíny, takže to si vezmu tady tyhle ty levisky
a k tomu vlastně ten bílej crop top, který už jsem se tam házela. A jako další docela výrazný prvek toho celého outfitu, kromě šperků, který si taky vezmu, je tady tenhleto béžový sako, takže to si taky vezmu a boty si potom vezmu taky na chodbě. Další můj oblíbený outfit a jsou to zase klasický džíny, který už tam mám hozený a k tomu si plánuju vzít, kam jsem si ho zahrabala, k tomu si plánuju vzít tady tenhleten top s tímhle s tím mini turtleneckem a zase si k tomu vezmu ten kožený blazer, který už tam taky mám hozený, takže hážem. Tady tohohle outfitu se hrozně bojím, ale strašně se mi líbí, ale myslím si, že tady tohle bude přesně jeden ten outfitu, kde se ukáže, že nějaký věci prostě vypadají líp na hubenějších holkách, než jsem já. Neříkám, noste si, co chcete, a já taky si nosím, co chci a rozhodně si nemyslím, že všechno se hodí na moji postavu. Nesnáším tohle co říkat. Každopádně podle mě prostě jsou věci, který se cítíte s vaší postavou líp a ve kterých se cítíte hůř a bojím se, že tady u tohohle se budu cítit hodně špatně. Každopádně, let's try it out. Takže vezmeme si tady tyhle ty kožený leather pants. Tady tenhle ten trošku delší bílej crop top, než je ten, který už jsem si tam házela. Kožená bunda, to bude outfit jak na motorku. Tenhle ten outfit jsem si vybrala naprosto záměrně, protože já už mám asi 2 měsíce doma tady tenhle ten arm warmer, který jsem si kupovala na Shein a já jsem ho chtěla hrozně dlouho ze Zary, jenomže prostě ho měli furt vyprodaný, takže jsem ho potom měla na Shein a koupila jsem si ho tam a myslela jsem si, že to bude věc, kterou budu nosit celou zimu a reálně jsem ho ještě neměla ani jednou na sobě, protože prostě nevím, jak ho nosit. Takže jsem se našla tenhle ten outfit a zkusím ho napodobit a budu teda potřebovat tady tenhle ten arm warmer, říkala jsem celou dobu neck warmer, myslela jsem arm warmer, i když neck warmer je to taky, ale neříká se tomu tak. Tady tenhle ten béžovej crop top, a džíny a šperky, a to už mám hozený tam. Další outfit je tady s tímhle s tím zeleným rulákem, který jsem si teďka kupovala na About You a hrozně jsem s ním chtěla vymyslet nějaký outfit, takže je to klasický úplně basic outfit, myslím si, že zajímavý jsou na tom maximálně ty boty a ty ponožky, který ten nevím ani jestli má, doufám, že jo. Každopádně je to tady tenhle ten zelený rolák, džíny už tam mám a klasický Nike Air Force, který si vezmu potom. Další outfit bude tady tenhle ten a bude to zase takovej ten trošku víc jenom improvizovaný outfit, protože nemám stejnou barvu sukně a nemám ani stejnou barvu trika, ale říkala jsem si, že ona tam má vlastně tady tuhle tu sukně, která je u ní světlejší než ten její top. A proto jsem si říkala, že když mám tady tuhle sukně světlejší, tak bych si k tomu mohla vzít tady tenhle ten tmavší crop top a uvidíme, jak to bude vypadat dohromady. Každopádně tady tohle budou všechny outfity a já se teďka budu postupně brát na sebe a postupně se vám v nich ukážu. Takže takhle teda vypadá první outfit, ukážu vám ho takhle od zhora dolů, protože přece se nemůžu sama natočit tak, abych tam byla vidět celá jinak. Musím říct, že první se mi jako moc nelíbil. A jo, by the way, vzala jsem se takhle tuhle tu světlou kabelku, protože jsem si všimla, že na všech těch fotkách měla jako výraznou kabelku. Já bych si třeba asi vzala černou, ale vzala jsem se teda takhle, ještě si ji takhle držím, protože to je hrozně cool, držet si takhle kabelku, která má být přes rameno. Každopádně nejdřív se mi moc nelíbil, ale teďka musím říct, že I'm kinda loving it. Přijde mi, že ty boty tomu dodala jako strašně takový jako prostě takový, takovou tu třešničku na dortu nakonec a celkově se mi ten outfit líbí a dala bych mu na mě asi 6-7 z 10. Takže jo, takhle vypadá ten outfit, jdete mi vidět, jak se vám líbí a jdeme na další. Outfit číslo 2 and I'm not gonna lie, tady tenhle ten outfit is making me feel like a bad bitch, protože prostě, já když jsem se viděla první, tak jsem si úplně říkala, ty vole, jako já teda takhle ty fakt nosit nemůžu, podívejte se prostě na moje stehna, podívejte se, jak mi tady lezou prostě ty zárový špeky, ale ne, mě to sakra fakt sluší. Jakože tohle se mi teda fakt jako extrémně líbí a tohle určitě něco, co si vezmu. A fakt se mi to strašně líbí, no. Takže this is your sign to buy leather pants, protože to vypadá krásně. A jo, zatím musím říct, že úspěch a tady tomuhle outfitu dávám neskutečných 9 z 10. Je teda fakt, že o něj nemám boty, protože, protože ta slečna na té fotce neměla boty. Ale fakt se mi to líbí.
Máme tady další outfit a já jsem znova speechless. Teda, musím říct, že si potvrdilo to, co jsem si myslela, že ta košile je moc krátká na to, aby to byly jakože šaty. Takže jsem si potom vzala ty černý kožený šortky, který jsem měla v prvním outfitu a musím si koupit prostě nějaký košilový šaty. Takže jestli někdo máte tip na to, kde sehnat nějaký hezký košilový šaty, bílý, klasický, úplně nejvíc basic, tak mi ho prosím napište dolů do komentářů. Každopádně, vzala jsem si k tomu potom pak jako boty tady tyhle ty boots ze Zary, jako jsem měla i u toho prvního outfitu a tady tuhle tu kabelku mám z Manga, no a jinak já vám to všechno se pokusím nalinkovat dolů do popisku a když už to třeba nebude dostupný, tak se vám tam pokusím napsat aspoň odkud to je, aby se to prostě mohli třeba vyhledat nebo zkusím najít alternativy. Uvidím. Každopádně tohle se mi strašně líbí, jakože fakt tohle to je přesně můj styl. Já mám ráda takový trochu oversized věci, hrozně se mi líbí ty boots k tomu a přijde mi, že to vypadá naprosto fantasticky and I'm really, really feeling myself a musím říct, že tohle video miluju, protože já už jsem našla 3 úplně super outfity, který si určitě budu chtít vzít a tady tenhle ten teda tomu, nevím, jestli jsem obodovala ten předchozí, by the way, tak tomu bych když to dala 10 z 10 a tomuhle dávám taky 10 z 10, protože se mi to strašně líbí a vůbec mi ani nevadí, že potom mám ty šortky, přijde mi, že to vůbec nevypadá blbě a jo, tohle je za mě úplně dokonalý prostě. Máme tady outfit by the one and only a to je teda Hailey Bieber. A já musím říct, že já jsem nenašla, protože ona má na té fotce jakoby světlý boty a i světlou kabelku, ale já jsem nenašla světlý boty a světlou kabelku v odstínu, který byl naděl k tomu saku. Takže jsem vzala tady tyhle tmavší. Ups, tak jsem kopla do zrcadla. Každopádně, pane bože, další outfit, který totálně žeru. Tady tohleto má za mě 9 z 10. Nebo možná 10 z 10, kolik by se tomu dali vy? Dáme tomu 10 z 10, tohle se mi fakt strašně líbí a stopro, taky je to něco, co si určitě někde vezmu a přijde mi to úplně nádherný. Takže, boží, takhle to vypadá i s těma botama a jdeme na další outfit. I was thinking about way back when I thought I had it figured out. Máme tady další outfit a je to tady s tímhle s tím arm warmerem a já teda nevím, podle mě je to tím, že je prostě ze Shein, každopádně na té fotce je fakt jako o dost kratší tady u toho krku, takže jim tam jsou vidět i ty šperky, což mi teda nejsou. A zároveň já nevím, prostě přijde, že ten rolák vypadá jak nějak krunýř kolem krku. Jako reálně, kdyby byla vole v autonehodě a měla prostě krunýř kolem krku. Ale jakoby je to hezký, takhle ještě s tím matching trikem mi to fakt přijde hezký. Já teda jenom by the way musím říct, že já si musím pořídit nějaký nový džíny, protože tohle jsou přesně ty džíny, které mi jsou akorát přes stehna, ale hrozně mi, jak se už možná ale všimnout, padají v pase. Kdybyste vyznala nějakou dobrou švadlenku v Praze, tak mi prosím dejte vědět, abych to potřebovala trošku utáhnout, aby mi prostě byly těsnější v pase a nepadaly mi furt dolů. Ale to předbíhám. Každopádně, jakoby přijde mi to hezký, asi to něco, co si vezmu a dala bych tomu 7 bodů z 10. Máme tady další džínový outfit a tenhle ten je teda trošku basic, ale i tak mi přijde hezký. Jediný, co jsem teda zjistila je, že já regulárně nemám ani jedny bílý ponožky vysoký. Takže to hold mám musel dělat bez těch ponožek, ale jinak ten outfit tady vypadá takhle a přijde mi, že to takový ten outfit, kterým prostě jako nic neskazíte. Já jsem si udělala aspoň tuhle tu palmičku, která se mi k tomu docela hodila, abych to něčím ozvláštnila a dala bych tomu 6 z 10. Jakoby je to hezký, nemyslím si, že je to ošklivý, ale není to pro mě úplně nic mega fashion. Takže tak a jdeme na další outfit. Mm-hmm.
další a myslím si, že i poslední jeanový outfit je tady tenhleten. Je to teda tady tenhleten černý crop top s tímhletím koženým sakem nebo košilí. Jeany, ona má konversky teda, ale to já nemám, takže jsem si nechala ty Nike a tady tenhleta kabelka. A tenhle ten outfit mi přijde taky takovej průměrný, určitě mi přijde, že to byla dobře, ale nemyslím si, že to něco jako extra dokonalýho, takže bych tomu dala tak 8 z 10, 7 z 10, přijde mi to jako hezký, ale nic prostě totálně wow. Jako další tady máme tenhle ten outfit se sukní, tady tímhle tím hnědým crop topem, hnědou kabelkou a dala jsem si vlasy k tomu takhle do skřipce. Tady tenhle ten outfit je za mě ten out of ten. Vím, že zase není nějak moc jako něčím speciální, ale prostě ta barevná kombinace, jako pardon, ale mě to prostě přijde strašně hezký, jakože fakt se mi to extrémně líbí a je to 100% něco, co si vezmu někdy na sebe. Přijde mi to fakt mega hezký a jsem ráda, že jsem tady tenhle ten outfit a vymyslela díky Pinterestu, fakt se mi to strašně líbí. Napište mi, jak se to líbí vám a jdeme na další outfit. Máme tady další outfit a je to teda tady tenhle ten černej, celý koženej a asi si pamatujete, že tohodle outfitu jsem se já bála úplně nejvíc, ale upřímně strašně se mi líbí. Dávám mu rovnou 9 z 10 bodů, asi si ho teďka i vezmu ven, až tady tohle to natočím a přijde mi hrozně hezký. Takže tady tenhle ten u mě určitě vede. Já tady teďka sedím a edituju tohleto video a došlo mi, že jsem klasicky neudělala žádný konec, takže bych se tady s váma chtěla ještě rozloučit a určitě, pokud vás tohleto video bavilo a pokud byste chtěli, abych natočila ještě další díl, tak budu moc ráda, mě to video hrozně bavilo, takže to udělám moc ráda, napište mi to ještě tak do komentářů a já se budu moc těšit u vaše videa. Mějte se krásně a pa pa! Cause all I want is you. It's true.